Raz, dva, tři, čtyř, ej. Poslední čtyřčtvrteční před dvoučtvrteční generálpauzou. Krásných, jenom prosím vás jeden před Ačkem, ten sextovej vzestupný interval. Prosím vás, v začátku, úplně v začátku, klarinet a flétny, ne tak velký crescendo do forte, spíš bychom potřebovali víc smyčců v nástupu, jo, pevnější forte. Horny. Přece jenom, když je to mezzopiano, to je první a třetí horna, trošku pevnější, pátý a šestý takt, v šestém pozor, aby H nebylo trošku níž. A naopak u trombónu ve 14. taktu, abychom měli D dostatečně nízko, aby nebylo vejší.